Tak jo, zdravím. Chtěl bych vám přivést teda, jak se dělá minimální řez a maximální tok v nějaké dané síti. Mám tu nějakou si variantu I, kterou jsem si našel, kde pátý příklad obsahuje přesně takovéto zadání. Máme tu nakreslený, vlastně máme tu nakreslenou tu síť. Tak jsem si dole zvětšil teda a můžeme se na to podívat, jak se to dělá. Takže, o co jde? My první potřebujeme teda dostat informace, no, prostě jedničky, dvojky, trojky a tak dále z tady jakoby startu do cíle. Tady tomu si myslím říká stok, tomu si říká začátek, no, tak nějak. No, takže začnu tím teda, že se kouknu, kudy bych to mohl posílat. Vidím, že můžu posílat tady vrchem, se dostanu do cíle, tady se dostanu zase takhle do cíle, takhle se dostanu do cíle, se takhle vrchem ještě dolů a takhle do cíle se můžu dostat. Je tu mnoho způsobů. Teď právě jde o to, jak my to budeme zaplňovat, tak kolika způsoby to půjde, kudy to půjde a kudy už to nepůjde. Takže vidím, vždycky se musím kouknout na nějakou tu cestu a musím se kouknout na nejmenší stupeň hrany v té cestě. Vidím, tady je to 3, takže vyšlu trojku. OK, vyslal jsem tady trojku, dál ji vysílám, dál se přepošle tady. Vidím, mám 3, 3 a 3. Tudíž zaplnil jsem tuhle cestu, protože tu je maximálně 3 a tuhle taky. OK, tak tady už to nepůjde takhle vrchem. Tak se kouknu a můžu ze spodu začít vysílat. Tady můžu maximálně 5. Tady můžu taky maximálně 5, tady taky 5 a tady už jenom 2. A to je průser, takže minimální stupeň hrany je tady 2 po téhle cestě, co jsem takhle jako našel. Takže OK, takže si tady pošlu dvojku. Poslal jsem ji tady, teď ji posílám nahoru, teď ji posílám dolů a teď ji posílám do stoky. OK, takže jsem si, jo, tady vidím je 22, takže mám naplněnou i tady tuhle, takže tudy už nic nepůjde. Takže už mi to půjde jenom tady vrchem, dovnitř, tady mám ještě jakoby 4 volné a teď můžu to dostat, jakoby koukám tady odsaď a ještě odsaď do toho vrcholu, OK. Tady vidím, že mi to jde do protisměru, takže tady z vejničky jako takhle jako na ve dvojku fakt nic nedostanu. Dobré, takže si to pošlu tady na vejničku a pošlu si to tady na V4 a pošlu si to tady. Koukám, zase tady je jenom jednička, takže můžu jedničku vyslat. Takže už tady vysílám jakoby 3, jo, 2 plus 1, takže 3. Tady jsem si vyslal tu jedničku, zaplnil jsem tu hranu. A tady si pošlu tu jedničku. Takže tu mám 4. OK. Tak vidím, teďkom se opět kouknu. Takže tak, tak, tak by to ještě šlo. A teď tady už nemůžu. A tu můžu ještě jedničku. OK, tak si tu pošlu ještě jedničku. Takže tady už si připočtu tu jedničku. Teď vyšlu nahoru. Tady si taky připočtu jedničku. Teď vyšlu tady takhle dolů, takže zase si tady připočtu a teď vyšlu tady nahoru jednička a teď tady dolů, takže tady bude 5. Tahle taky zaplněná, takže se na to koukneme. K tomuhle vrcholu vedou zaplněné tadle, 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 takže OK, tady už prostě nic nedostanu. K tomuhle bych ještě něco možná dostal, ale nedostanu to tady ani tady. A tady už jenom protisměr. OK. A teď jak se to teda dělá? Takže teďkom si musím podívat na začátek a na konec. A měly by tady tyto hodnoty, co odesílám, tak by měly sedět s těma hodnotama, co přijímá. Takže tady odesílám 3 a 4. Což mi dá 7. A tady mám 5 a 2. Což mi dá taky 7. OK. Vidím teda, že to sedí. A teďkom ten maximální tok. No tak to by mělo být těch 7. A ještě teda učitel nás upozorňoval na jednu věc, že to jsou jakoby první uzavřené hrany, když takhle se kouknu. Takže odsaď je první 3, takže bych se napsal 3. Teď jdu tady, tady je 1. 3 plus 1. Teď ještě mám tady volnou cestu. OK, tady.
A tady mám jedna a teda jedna a dva. Takže plus jedna plus dva. Jo, to jsou ty přeškrtle. Jako tadle, tadle, tadle a tadle. A to se rovná zase 7. Jo, takže prostě tady je maximální tok. Maximální tok. 7. A jelikož existuje pravidlo, že maximální tok se rovná minimální řez, takže minimální řez bude taky 7. A tím je to vyřešené.